strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Popište body tak, aby byl zápis správný. Tak zde máme zápis a ten narys, to narysované. Tady tomu něco chybí, takže bod C leží na polopřímce EF. Tak. Mám pojmenovat tento a tento bod. Tak aby bod C ležel na polopřímce. Čili ta polopřímka musí jít směrem, tady v našem případě doprava. Aby ta polopřímka šla doprava, to znamená, že musí mít počátek v tomto bodu, tady, a tento bod přes něj běží a určuje směr tak, aby ten bod C na ní ležel. Kdyby to bylo obráceně, tak to jde takhle a bod C tam ležet nebude. Tak tohle by mělo být v pořádku. Za B. Bod D neleží na polopřímce GH. Bod D a nemá ležet. To znamená, že my tu polopřímku musíme nasměrovat na opačnou stranu. To znamená, že ten počáteční bod nebude tady. Ne, bude. Bude tady. A bude běžet přes tento bod takhle. Ano, kdyby to bylo obráceně, tak by bod D na polopřímce GH ležel. Tak, a co tady? Jde o přímku P a dva body. Bod A leží na přímce P, bod B neleží na přímce P. Takže pokud se podívám na tyto dva body, tak tento jasně neleží, je mimo tu přímku a tento leží na přímce. Hmm? Tak podíváme se na řešení. Správný. Docela zajímavá úloha. Především tady to B, to mě bavilo. Fajn. Takže jsme si procvičili co? Hmm? Zájemnou polohu přímky a polopřímky s bodem.